Čau, tady Tomáš Lorenz z Kučot.cz. Vítejte u nového unboxingu. Dneska se podíváme na tuhle koloběžku, která se jmenuje Flyby Pro Street. Tak jo, jdem se na ní mrknout, jak vypadá. Tak jo, teďka jsme si rozdělali krabici a jdem se podívat, co máme vlastně uvnitř, nebo jakou koloběžku nám přineslo Flyby Pro Street. Tak jo, balení... Za mě jako dobrý balení, ale mohlo by se vlastně zlepšit ještě tady to, na ty strany trošku to hází, ale žádné opotřebení vlastně v přepravě tam není, takže super. Tak jo, tady máme řidítka. Nepotřebujeme. Paráda, máme tady návod, kde máme vlastně i imbusy, co budeme potřebovat na tuhle koloběžku. Máme tam 5-kový imbus, 6-kový imbus a 13-ku klíč. Což budeme potřebovat, jak jsem říkal, na tuhle koloběžku. Dáme si to sem. A jdeme se podívat na spodní část. Tohle zahodíme, tuhle naturální bednu. A... jo, vypadá to dobře. Tak jo, já si myslím, že to můžeme si jít složit. Nejdřív si to rozbalíme v zákulisí. Řekněte nám, jestli vás baví třeba to rozbalování, nějaký ten timelapse nebo tak. Ale my si to teďka rozbalíme v zákulisí a půjdeme si to složit. A popsat vlastně, jak a co to je vůbec. Tak jo. Tak jo, teďka jsme si to rozdělali, jak jsem říkal. Všechno jsme si rozbalili krásně. Nikde nic nebylo pobouchané, což mám velkou radost. Tudíž je balení vlastně plně funkční. Tak jo, jdeme si popsat vlastně tuhle tu spodní část vlastně té koloběžky Flyby Pro Street. Tak jo, začneme vlastně u koleček. Kolečka jsou 24x120. 120 je samozřejmě lepší mít, protože už máme širší a delší desku, tak aby vlastně, když takhle třeba zatáčíte, aby vám to tolik nedrhlo. Proto se vlastně jako jezděj na větších deskách 120. Sám je vozím. Tak jo, 120x24, jak jsem říkal, SCS-ková vidlice, která je hliníková, parádní, za mě taková jednoduchá, nenatchne, neurazí, si myslím, paráda. Máme tady krásně takhle výřez na flyby vlastně, paráda, krásný logo. Potom tu máme SCS-ko, které je vlastně na osmičkový šroub. A na šestkový imbus, což je pecka, že se to nestrhne tak jednoduše. Co mě teda mrzí, že máme vlastně vnitřní šroub na stažení vidlice se SCSkem na pětkový imbus, ale to nevadí, určitě si tam budete moc dát třeba prostě nějaký svůj šestkový, to vůbec nevadí. Paráda, tak jo, integrovaný hlavový headset, což je už dneska raritkou, dvoudílný krk na desce, který je vlastně takhle udělaný. Jako docela se mi to líbí, abych pravdu řekl, je to zajímavý. Asi tak. Potom máme na desce concave mírnej, aby nesklouzávaly nohy. Takovýhle jednoduchý grip tape, což bude papírový, klasický vlastně u sériových koloběžek. Potom tady máme vlastně fender, který se mi docela zamlouvá, protože pěkně udělaný, takovej úzký, nebude těžký. A když vám to takhle zezadu ukážu, tak je to tam hezky jakoby zakomponovaný, že to není nějak prasácky udělaný, fakt pěkně to udělali. Potom tu máme pekaty, které se budou dávat vyměnit, což je super, už vlastně mají na skladě i náhradní díly vlastně těch pegů, což je paráda. Tak jo, tohle by byla spodní část, ještě si ji takhle ukážem. Je to hezky zakomponovaný vlastně do téhle černomodré. Zajímavá streetová koloběžka a vlastně úplně nová značka Flyby. Tak jo, jdem si ukázat řidítka. Řidítka jsou bez zářezu, protože máme SCS systém, tudíž nepotřebujeme zářez. Jsou to klasický T-čkový řidítka. Potom gripy, jo, jsou pohodlný, jsou zajímavý takový zajímavý design. Když si všimnete, tady to je takový majský tvar a potom to jde do takového toho normálního
moc pěkný, jako nejsou nějak tvrdý, nejsou nějak měkký, myslím si, že se na nich bude dát jezdit jako fajn. Potom klasický špunty plastiáky, bez nějakých vlastně lok. Super. Tak jo, tady máme vlastně ještě to Flyby logo. A to je tak všechno. Ještě, co jsem zapomněl, řídítka jsou ocelový. Tak jo, paráda. Já si myslím, že koloběžku si můžeme jít složit a změříme si všechny rozměry, zvážíme si koloběžku, co nás určitě zajímá. Tak jo, jdem na to. Jak jsem říkal, jdem se to složit a chtěl jsem vám ukázat vlastně složení, jak se to skládá, i když myslím si, že většina ví, jak se to skládá, ale pro tu menšinu je to opravdu jednoduché. Vezmete řídítka, vsadíte do CSka a teďka vezmete, jak já, z kapsičky, šestkový imbus, jak jsem říkal, z CSku je na šestkovej a postupně utahujete nahoru SCSko. Takže jo, takhle vypadá Flyby Pro Street koloběžka, krásné barvy, krásně slazený. Vlastně Flyby přišlo s první svojí streetovou koloběžkou, která dle mýho není vůbec špatná. Barvy se mi líbí, líbí se mi vlastně design, sice je to takový jednoduchý, ale tahle koloběžka nebude stát Mailand. Proto je vlastně úplně perfektní. Tak jo, já si myslím, že můžeme jít na to, změříme si všechny míry téhle koloběžky. Začneme u šířky desky. Ta má 142 mm na šířku. Potom délka je 530 této desky. Koukneme se na Foodspace. Foodspace máme 380 mm, což je dobrý. A teďka jdeme vlastně na řidítka. Vezmeme to tak zevrubně. Kde jsou ty řidítka? Tak, řidítka mají 670 mm na výšku. Teď si jdeme změřit šířku řidítek, což má 550 na šířku, akorát, ne moc, ne málo. Tak a jdem si změřit vlastně celkovou délku, což je od kolečka až k řídítku. A celková délka je 940 mm od kolečka k řídítku nebo od řídítek na zem. Tak jo, paráda. Já si myslím, že si můžeme jít koloběžku zvážit. Na to všichni čekáme. Tak jo, let's go. Vezmeme si tuhle naši úžasnou váhu. Tady baleníčko zahodíme. Počkáme, yes, můžeme na to. Zkusíme, jaké je vyvážení vlastně téhle koloběžky. Tak, jako na to, že je vlastně koloběžka docela velká, tak má málo jakoby kilo, má 4 kila a celkově je to vlastně 4326 gramů, což je opravdu překvapivý vlastně na to, jak je koloběžka velká a na to, že má 120 kolečka. Paráda. Tak jo, já si myslím, že teďka je čas na drop test a test hlavního složení. Jdem na to. Tak jo, jdem si udělat drop test týhle perfektní streetové koloběžky a test hlavního složení. Let's go. Oh yes, streetovej zvuk, klasický, parádní, naprosto, nesmí tam chybět prostě trošku rachtání na té streetové koloběžce, samozřejmě dá se to utáhnout, ale rachtání na streetové koloběžce, top, to musí být. Samozřejmě jdem si udělat i test hlavního složení, jak se točí vlastně, když to složíte. Paráda. Naprostá pecka. Takže jo, sdílejte, lajkujte, odebírejte, znáte, jak to funguje a koukejte dál na naše videa. Mějte se krásně. Čus.